Ahoj lidi, vítám vás u mého dalšího videa. Tohle je Toka Boka. Jako nemám tam moc budov, protože aspoň to hraju teďka 5. dnem, protože jsem se to měla odinstalovat. Takže tohle mám nějaké 3 budovy, 1 budovu, pár prostě takových věcíček. Tady mám můj barák. Takže tady prostě to znáte někteří. Ještě nevím, jak se dělá, aby jsem měla více budov, protože nevím, jak se to dělá. Takže uděláme room tour mého baráku a potom to ukončíme video a možná to potom to nahraju na YouTube a udělám možná nějaký díl. A bude to ne na jeden díl, ale na víc dílů. Chtěla bych, já si tam musím ještě ten barák přeskládat, protože bych chtěla, jako já bych to udělala, že otravná mladší sestra, ale že jsme že jsou bez rodičů, takže bych to ještě dneska natočila. Ale nevím, kde bych dala její oblečení. To by si nějak poskládala. Tak. Projde si. A tady by dala nějaké oblečení pro tu ségru malou. A prostě ty věci by měly společně. Takže jdeme na room tour. Takže začneme tímhle. To je můj obývák. Tu mám červený gauč, potom naše tady, tu poličku. Prostě je tady balonek nějaký, to pro ty zvířatka stůl. Tam mám kytky a to nějakou lampičku, větrák. Si televize, nějaké tohle, konvice, za tím mám další kytku, tak. Tady mám takovou poličku. Já tam mám třeba na léto, vlastně na ty svátky. A tady mám můj poklad. Vlastně já tam mám nějaké věcičky. Jo. To se mi tam nevlezlo ještě. Tak takový tady